Ve hře Šťastných 10 a nadstavbové královské hře losujeme za přítomnosti notáře tato čísla. Královské číslo 30. 40. 11. 36. 12. 41. 2. 43. 29. 66. 46. 57. 27. 17. 72. 74. 75. 16. 73. A číslo 31. Ve hře Šance milion losujeme následujících 6 čísel. 3, 3, 1, 5, 3 a 4. Jestli jste vyhráli, zjistíte díky naší mobilní aplikaci a informace najdete i na webových stránkách Sazky saska.cz. Všem výhercům blahopřejeme.